Dobrý den, je tady Robert Mařík s předmětem matematika pro Lesnickou a dřevařskou fakultu Mendelovy univerzity v letním semestru 2020. Máme dálkovou výuku kvůli koronaviru a kvůli té dálkové výuce by mohla třeba studentům toho předmětu, když se spolu nestýkáme, tak utéct ta hlavní nit, ten hlavní příběh. A mohlo by to třeba sklouznout do toho, že studenti se hlavně soustředí na nějaké řešení příkladů, na počítání derivací, na počítání integrálů a to nejdůležitější, k čemu to je, co tím sledujeme, proč to máme, tak to by mohlo uniknout. Tak proto jsem si říkal, že bych zkusil natočit tady toto video, kde nějakým způsobem připomenu ten náš hlavní cíl, který my sledujeme, to naše hlavní úsilí. Tak my, když chceme číslí popsat svět, to znamená tak, aby jsme dokázali zjišťovat, kde je něčeho hodně, kde je něčeho málo, jako třeba vody ve dřevě, tak potřebujeme vědět, jak rychle se nějaký veličiny mění. A tu rychlost, tu dokážeme zachytit pomocí derivace. Čili proto, aby jsme s tou rychlostí dokázali pracovat, tak jsme si zavedli pojem derivace, který z fyzikální veličiny mi dokáže zjistit rychlost, jakou se ta fyzikální veličina mění. A někdy máme zase zadanou tu rychlost a potřebujeme mít tu fyzikální veličinu. Třeba máme rychlost, s jakou odchází teplo z nějakého vzorku materiálu a potřebujeme zjistit, o kolik se za nějakou dobu snížila vnitřní energie toho materiálu, čili o kolik klesla teplota. No a proto potřebujeme i teda mít něco, co funguje přesně naopak než derivace a to poznáváme v 6. a v 7. týdnu výuky integrál. Takže derivace je matematická operace, která má na vstupu nějakou veličinu a po zderivování máme rychlost změny. Když ta veličina se mění v čase, tak máme rychlost, jak rychle se ta veličina mění v čase, ale taky se ta veličina může měnit v prostoru. Může být třeba v jednom místě materiálu ta veličina jiná než v jiném místě materiálu. Typicky třeba zeď, která je vystavená tepelnému namáhání. Zvenku svítí sluníčko, vevnitř je relativně chládek, nebo naopak, vevnitř jede topení a venku je zima. Potom se ta fyzikální veličina, která nás zajímá, což tady bude třeba teplota, tak se mění v prostoru a derivovali bychom ne podle času, ale podle polohy a zjistili bychom, jak rychle se ta veličina mění s polohou. To znamená vlastně třeba v případě teploty teplotní gradient. Jo, a opačným způsobem funguje integrál. O jaký dovednosti nám jde? No, asi když člověk studuje příklady, tak se nejčastěji zaměří na to, jak to teda spočítat. Ale to je až to poslední, to nejméně důležitý. Je mi jedno, že umím něco vypočítat, když vůbec netuším, kde bych to dokázal využít. A abych tušil, kde derivaci nebo integrál můžu využít, tak v první řadě musím vědět, co ta derivace nebo ten integrál vyjadřují. Takže nejdůležitější je interpretace derivací integrálu. Další možnosti využití. A pak je ještě spousta nějakých dalších dlouho nic a ten výpočet je teda opravdu až to poslední. Ono je to, co se nejlíp zkouší, to, co se nejjednodušeji asi člověk naučí, proto to jsou třeba taky pasáže, které jsou nejvíc diskutované v učebnicích, nejvíc pokrytý třeba YouTubeovýma videama, nejlíp pokrytý různýma doučovacíma kurzama, ale opravdu teda bez znalosti interpretace a bez znalosti, kde se ten aparát dá využít, ten výpočet v podstatě k ničemu není. Tak a jaká bude ta naše hlavní cesta? Představme si, že bychom třeba chtěli popsat vedení tepla v dřevěném materiálu, ve dřevě.
tak zajímalo by mě určitě, jak rychle se v tom dřevě zvyšuje nebo snižuje teplota a taky kterým směrem vlastně to teplo, které přenáší vnitřní energii související s teplotou, tak kterým směrem to teplo teče, čili kde je teplota větší, kde je menší. Takže by mě určitě zajímalo, jak se ta teplota mění nejenom v čase, ale i v prostoru. To znamená, zajímá mě časová i prostorová derivace. Proto se taky mimo jiné naučíme pracovat s funkcemi víc proměnných a budeme vlastně místo těch klasických derivací používat parciální derivace, což je to samé, jenom se to malinko jinak píše. Dál bych rád byl schopný určit, když mám zadanou rychlost změny, tak zjistit velikost té změny. Dejme tomu, že množství vody ve dřevě ubývá rychlostí 5 gramů vody za den. Kolik té vody z toho dřeva ubude za 10 dní? Tak to je jednoduchý 5x50. Ale když ta rychlost nebude konstantní, když bude proměnná, tak potom už žádný násobení tam nedává smysl. A to jsou právě ty případy, kde to násobení je nahrazený integrálem. Ať už určitým, to znamená, mám časový interval od A do B a počítám změnu mezi časovými okamžiky A a B, anebo neurčitým, když se snažím najít funkci, která vyjadřuje množství třeba té vody, když se vrátím k tomu příkladu, jako funkci času. Spousta fyzikálních dějů a tím pádem teda vlastně celá příroda kolem nás fungují tak, že rychlost, s jakou se nějaká veličina mění, souvisí známým způsobem s, no a teď s parametry, které tu úlohu ovlivňují. Jo? Protože rychlost je derivace a souvislost numerická je vlastně rovnice, tak tímhle tím způsobem přirozeně dojdeme k matematickým modelům, které jsou formulované ve tvaru, kde neznámá je funkce a v té rovnici, která je sestavená, figuruje derivace té funkce. My jsme tady tomuhle z tomu říkali v druhém týdnu výuky kvantitativní modely od 7. Ne? Od teď nevím kolikátého týdne výuky, tomu budeme říkat diferenciální rovnice a naučíme se řešit. Diferenciální rovnice jsou naplánované na 8. týden výuky. No a když se zajímám třeba o to vedení tepla ve dřevě, to znamená, mám podchycenou prostorovou změnu teploty, vím, kde je to dřevo teplejší, kde je studenější, to znamená, kterým směrem ta teplota ubývá, tak z toho dokážu, čili tohle to mám naformulovaný pomocí derivací, derivace podle prostorové proměnné, tak z toho dokážu určit tok té veličiny. Jak moc a kterým směrem teče v případě tepla vnitřní energie. Je to ještě trošičku složitější, protože to dřevo má podélný směr, má nějaký charakteristický směry. Radiální, tangenciální a podélný. No a když by třeba ten maximální směr poklesu tepla byl tak, jak se tam snažím nakreslit tou šipečkou, to znamená, že tím směrem to je pro to teplo vlastně jak kdyby z kopce, tím směrem se to teplo dává do pohybu, tak ten podélný směr, ve kterým dřevo vede mnohem líp teplo, tak ten to trošičku stáčí, to znamená, že ten skutečný tok tepla neposlechne přímo ten směr maximálního poklesu teploty, ale bude trošičku jiný. Tohle my zachytíme tak, že si
představíme aparát, který dokáže pracovat se směry veličin, nebo s veličinami, které jsou zadané nejenom hodnotou, ale i směrem z vektory, a dokáže ty vektory určitým způsobem pootočit. Ten aparát se nazývá lineární algebra a zase, když otevřete jakoukoliv učebnici lineární algebry, tak tam to většinou vyvrcholí tím, že se řeší soustavy rovnic. Ale soustavy rovnic my mimo jiné taky potkáme, protože pro nás budou užitečný, ale pro nás nejdůležitější bude teda představit si matice a chápat je jako nějaký operátory, který dokážou otáčet s vektorama v rovině, jakým způsobem potřebujeme. No a když nám nějakým způsobem teda teče ve směru té červené šipky třeba teplo materiálem, tak mě by taky zajímalo, jestli se ten tok některým způsobem zesiluje nebo zeslabuje. Když se třeba tok tepla v nějakém místě bude zeslabovat, to znamená vlastně, že z toho toku nám ta energie ubývá a zůstává v tom materiálu, tak tím pádem tam poroste teplota. No a my se tady tohle z toho musíme taky naučit nějakým způsobem vyjadřovat, měřit, pracovat s tím. To bude ve 12. týdnu výuky, nebo je to naplánováno na 12. týden výuky, a je to pojem divergence. A ten pojem divergence, ten nás dovede vlastně k takovému jednomu z vyvrcholení toho našeho snažení. Naučíme se jednotným způsobem popsat bilanci jakýhokoliv transportního jevu v materiálu. Na základě jednoduché myšlenky, že rychlost, jakou se něco v nějakém místě akumuluje, je dána rychlostí, s jakou to v tom místě vzniká, pokud to vzniká, plus rychlostí, s jakou nám to tam přitíká, tak na základě tady tohoto si třeba odvodíme rovnici vedení tepla, která popisuje vlastně veškeré procesy spojené s teplotním namáháním materiálu, difúzi, která popisuje kromě difúze třeba i vedení vody ve dřevě, ale to využití uvidíme, že je obecnější, třeba dokážeme úplně stejným aparátem a v podstatě i úplně stejným jazykem popsat proudění podzemní vody, což je zase další z věcí, který Českou republiku neuvěřitelně trápí. A je to všechno jenom jednoduchý. Pro toho, kdo tomu rozumí, tak jednoduchý. Pro toho, kdo s tím má třeba trošičku potíže, tak jednotný způsob popisu. A právě, aby se to i pro vás stalo jednoduchým způsobem popisu, tak musíte za těma derivacema vidět ne vzorečky a za integrálama ne to, že integrál z x na n to je x na n plus 1 lomeno n plus 1, ale musíte zatím vidět ten hlavní smysl. Proč to děláme? Takže tohle se snažte vždycky v každém z těch pojmů objevit. To je to, co vás potom odliší od kolegů, kteří budou umět jenom mechanicky počítat. To je to, co vám potom umožní ty znalosti a dovednosti uplatnit. Rozeslali jsme vám přihlášky do Microsoft Teams, i když třeba nejste fanoušci Microsoftu, tak je to vlastně možnost, jak spolu komunikovat na dálku, ať už textově pomocí textových zpráv nebo pomocí nějakých kartičkých videí nebo obrázků, takže využívejte toho a užijte si dálkovou výuku. Já se budu těšit zase někdy, na shledanou.